večer. Nacházíme se na nějaké odlehlé louce, která se nachází u zámečku. Sulíkově chatě. Ano, přesně tak. Která je teda pro nás, pro všechny jako velice výhodná, akorát Vaculík je velmi opilý. Ano, a také náš bývalý spolužák Martin Chládek. Rozbíjí svoje vlastní věci, rozbíjí skleničky, všechno možný. A to se nám nelíbí. Doufám, že to nebude svádět na nás. Jako. Doufám, že to nebude pokračovat. Tomáš Vaněk, náš velmi skromný. Které je naše víno, které především schováváme, bílý víno, který máme aby to nikdo objevil. Ta jeho drží strážce. Ano, přesně tak. Nejvíc opilí jsou teda... ty, co jsou tam na druhý stage. To je dobrý teda. Stage. Tak ještě Martin Chládek. Martin Chládek taky je opravdu hodně opilý. Spolužák, který si dal jenom 2 piva a už se opil tak, že si musel jít lehnout. Myslím, že dal David Vlček. O tom bychom si rádi promluvili. Myslím si, že opilí tady jsou skoro všichni, ale opravdu někteří ale my nejmí, opilí tak, že si museli jít lehnout a nebo dělají... Je to škoda, je nám to opravdu líto, protože my jsme se tady snažili udělat co nejlepší do slučák. My jsme to organizovali a chtěli jsme to slučák. Víte, jako když se tady někdo snaží a chtěli jsme to udělat pěkný. Tady ten Vaculík! To je nejvíc na sračky opilý muž. Který se rovna stal z postele a přišel sem. Divím se, že jsem vůbec došel. Nevadí. Jak diví, že jsem Bacha! Trochu se bojíme, že spadne, ale už je pryč, je to dobrý. Zvládl to. Mírná agrese se u něho projevuje. Jako... Občas si trochu úchylnost, no. Ano, úchylnost se u něj projevuje vždycky, akorát to je pravda. Uchylný je vždycky, jako. No to jo, no. Akorát jako trošku v menší míře, on to hlídá. Dobře, počkej, nezavírej to, nezavírej to. Jdeme pít, Jdeme pít, tak je fakt jako uchylný dost, jo. Bacha na něj opatrně, protože jinak to nejde, opravdu. No, to je hrozný, to jinak, tyjo, to nejde. Zvládáme to tady Tomáš Vaněk, v pohodě. Teďka pěš, Simon. Jo, dej to. Zvládni to, no. Trochu víc ještě. No, kličko, tak dělej, boje. No, dobrý. No. Víte co, my to musíme totiž vypít, protože oni by to jinak vypili a byli by pak totálně na sračku, a kdo by se o ně staral, řekněte mi to, právě. My jsme tady taková trojice nejvíc čířlí. Jo, no ještě s Ondrou Karlíkem, ale ten teďka s náma tady není, on se nás trochu bojí, si myslím. Kteří se snaží jako udržovat ještě jakž tak my jsme si sem vzali deku, vidíte. Tu a jako to. A ostatní hlídat, ale vůbec kam šli. Já taky ne. Ty vůbec nejsou. Nebo oni zase někam šli. Zkontrolovat. Tak dělej. Jo, počkej.